jak se Rumcajs znovu dal na loupežničinu. Rumcajs poctivě ševcoval sotva tři neděle, když se ráno po jíčíně rozkřikla novina. Že prý si ten zámečník, co si ho kněžna Majolena zavolala až z Flámska, ukoval divné háky a šperháky a že pustí kníže pána z věžičky. Rád uvidím, jestli to dokáže, pokýval bradou Rumcajs a smolil dál dratve. V poledne se už říkalo, že dveře ze železa povolili. Vyběhl prý z nich kníže pán celý zlostný a hned za ním lokaj Fricek. Večer už všichni věděli, že do Jíčína přijeli na koních tři monteneráci. Byli to černí chlapy až někde od Dolního moře. Kníry měli jako dvě kopí a nikdo jim nerozuměl. Kněžna Majolena je pozvala do Jíčína, aby se kníže pánovi s nás panovalo. A tu noc měl rumcaj nepokojné spaní. Mlel sebou na posteli jako kapr v rákosí, a povídá, je ti něco? Rumcaj se probral a řekl, nemůžu spát. Zvedá se ve mně loupežnická ostražitost, ale sám bych rád věděl, proč. To je volání starých loupežnických časů, povídá Manka a trochu si povzdychla. Co bylo, bylo, spí. Jenže sotva to dopověděla, ozvali se pod oknem na ulici troje kroky. Rumca stiše křikl na Manku. Něco se děje. Skočil k oknu. Je kránu, už pozdě na měsíc, ale dosud brzo na sluníčko. V tom šeru přicházejí po náměstí Monteneráci. Míří po silnici z města a každý má na jednom rameni pilu a na druhém sekiru. Rád bych věděl, kam tak časně táhnou, povídá Runcajs a připravuje se ven. Já si na němanko radši dohlídnu. V tom se rozletěly dveře od Ševcovny. A stojí v nich lokaj fricek. Nikam se rumcaj si nechystej, povídá ostře. A rovnou se dej do šití bod pro kníže pána. Tuhle je na něku kus kůže z Dořekl, hodil kůži před rumcaj ze veštat, práskl dveřmi a byl pryč. Když kníže pán takhle poroučí, musí se švec dát do díla. Rumcajs si pomaloučku rozměřil kůži, nakrájel na svršky a začal šít. Ale pořád se mu do toho pletly divné myšlenky. Nejdřív monteneráci a teď tak z hurta a v tenhle čas boty pro kníže pána. Co ono zatím asi vězí? A za chvíli zas. To zrovna, jako by mě kníže pán těma botama chtěl přivrtat k verpánku. Práci pro kníže pána nemohl odložit a proto povídá mance. Skoč se mi podívat, kam vlastně ti chlapy monteneráci táhli. Manka vyběhla ven a tajně za nimi šla krok za krokem. Rumcajs zatím došil z vršky, přisadil k ním rám a chce začít flokovat podrážku. V tom přiletěla otevřeným oknem pěnička. Rumcajs se na ní podíval. Tebe jako bych měl od někud znát. Byla to jedna z těch šesti, co se vylíhly Rumcajsovi v pistoli. Ani se neposadila a hned spustila. Rumcajsi, manka vzkazuje, že kníže pán dává kácetle z řáholec. Co? řekl Rumcajs, až to řinklo jako pistole. Můj nejmilejší les řáholec by měl umřít. Válfišová bota letěla semhle a ševcovské kladívko támhle. Rumcaj skočil k jarmaře, smekl z háčků své staré loupežnické oblečení, kordofánskou kazajku, kalhoty a šišatý klobouk z bukové kůry. Navlíkl to na sebe a za pás vrazil pistol. A pryč ze ševcovny zabouchl za sebou, na koleně napsal novou ceduli a pěstí ji přibyl na dveře. Za příčinou řádný ochrany lesa Řáholce se zas dávám na loupežničinu. Pak víc běžel, než šel císařskou silnicí, co vede z jičína na Řáholci. Tam už na něho v úvoze čekala manka. Ukázala rukou k lesu. To je poslední chvilka lesa řáholce. Mezi stromy tam stáli monteneráci s pilami a sekyrami a z pahorečku opodál na ně křičel kníže pán po francouzsku. Kraše Na to slovo si chlapi monteneráci plivli do dlaní a nasadili pily a sekiry. V Rumcajzovi přestalo být srdce a pak uhodilo, jako když se utrhne zvon. Hromů hrom, vykřikl Rumcajs. Já se neudržím, já do toho střelím a vytáhl pistol. Kníže pán v tu chvíli zatleskal do rukavic a zavolal na monteneráky. Až řeknu ricu um mric, tak pili a sekiry spustí. Rumcaj si namířil a střelil. Kníže pánovi to zapálilo šos. Hned měl jiné starosti. Hopsal hoplárum a troubil. Trárá! To, aby zíčina honem přijeli hasiči. Tak co bude? Houkli na kníže pána odpil a odsekir monteneráci. Hned se dočkáte křikl Rumcajs. Utrhl si stéblo trávy a začiříkal přes ně jako lesní pěnička. Pak zahudroval do klobouku, jako když chrochtá kanec. A zavolal do dlaní, jako když volá jelen. Přiletěly pěničky a rovnou montenerákům proti očím. Přidupali kanci, a byli monteneráky do nohou jako palicemi. Přiklusali jelení a parožím je hnali ven z lesa. Chlapi monteneráci se s knížetem zhledali až daleko za mezí. Rumcaj zpovídá. Já to věděl. Ještě je ve světě málo práva. A tak, kdo by chtěl být ševcem, musí být loupežníkem. Rozhrnul dubové větve a šli s mankou po staré stezičce zpátky do loupežnické jeskyně.